Hej, tenhle ten meč se doprodává, zbývá na skladě posledních pár kusů a ty máš poslední šanci si ho ještě teďka koupit, takže utíkej, nevím proč jsem to neměl upustit. Takže se rychle běž podívat do popisku pod první odkaz a nebo se koukni semka nahoru na kartu. Ahoj, čau, vítám tě u dalšího videa z Brawl Stars. Dneska to mám úplně nepřipravený a absolutně nevím, co to budeme dělat. Možná jste si to všimli sami, ale tohle video je jedno ze tří přetočených videí, který jsem natáčel, když jsem zase byl doma. V moment, kdy vysledujete tohle video, jsem zase já úplně někde mimo. A konkrétně tyhle tři přetočené videa jsou trošku jinak editovaný než obvykle, ok? Ten edit je tam trošku jednodušší, neplácal jsem se tolik s těma přechodama a všechno jsem udělal do takové klidnější atmosféry a mě hrozně moc upřímně zajímá, jestli vám tohle to vyhovuje. Pokud budu další videa stříhat, jako jsem stříhal tyhle ty tři videa, tak je možný, že bude vycházet videí víc týdně, nebo minimálně, že budou teda vycházet o trošku častěji, než vycházeli doteď. Protože ten edit je o něco jednodušší, neplácám se tam tolik s detailama a myslím si, že je to i tak docela dobře koukatelný. Proč tohle všechno vůbec říkám? Zajímá mě váš názor. Preferujete tenhle ten klidnější edit? A nebo máte raději takový to přehypený? No. Můžete hlasovat tady nahoře na kartě. Ještě pro vás mám tři úplně jednoduché prosbičky. Pokud se vám dnešní video bude líbit, běžte a rozsvítěte to like tlačítko, protože kdyby tady sešlo třeba 8317 lajků, tak by to bylo úplně skvělý a já věřím, že to dokážete, takže prosím, běžte teďka dolů pod video, dejte mi tam like. Ukažte mi, že se vám moje videa líbí. Pokud ještě nemáte, můžete mi přihlásit odběr a úplně poslední věc, běžte si prosím podívat na můj Instagram, pokud se vám to tam bude líbit, jakože bude. A vlastně i kdyby se vám to tam nelíbilo, dejte mi prosím follow, abych se konečně dostal na 20 000 followerů, což je takový, dá se říct, zásadní milník, když mám teďka 18 000 followerů. A když se podívám na to, kolik odběratelů mám na YouTube a kolik followerů na Instagramu, tak je mi z toho docela smutno, protože Instagram je moje nejvíc oblíbená sociální sítě po YouTube. Takže vás ještě jednou prosím, běžte smrknout na odkaz do popisku nebo si jednoduše opište tadyhle ten nickname, který právě vidíte na obrazovce. A to je pro mě už konečně všechno. Jdeme se vrhnout na dnešní úžasný video. Jak říkám, dneska je to úplně neplánovaný. Jediný a tak zajímavý, čeho jsem si dneska všiml, je special offerka v shopu, která obsahuje 220 PowerPointů za 39 gemů. A já jdu do toho, protože já prostě chci konečně upgradenout Erika na max. A obávám se, že mu tam ještě něco málo zbyde a že ještě na ten max nepůjde. Jo. Chybí mu ještě 44 PowerPointů. To už je ale naštěstí nic, to už bude každou chvilku. Ještě tu i ta další star power na Spikea. Kurbol. Ta je dobrá, ale nemám na ní prachy, takže nic. Místo toho jsem koupil Mortise, který budu dát teďka na další level. A to na level 7 stojí to 480 coinů. Mám jsem za to dal ledvinu. A dnešní video chci udělat zase trošku jiný, protože nechci, abych ve všech svých videích dělal to samý. A tak je tady třeba tentokrát zajímavý event Brawl Ball, který jsem strašně dlouho nehrál. A když říkám strašně dlouho nehrál, tak tím myslím třeba 2 měsíce nehrál. Vůbec nevím, jaký brawleři se tam hrajou. Vůbec nevím, co si mám vzít. Já nevím, jak vůbec. Já prostě schválně zapnu tu hru, kouknu se, s čím hrajou ostatní a třeba se inspiruju do dalšího kola. Protože já jsem absolutně nejvíc neskušený a jediný event, který prostě já hraju, je Showdown. Už jsem se zorientoval. Já jako si pamatuju z minulosti, že v Brawl Ballu jsem měl vždycky strašný problém s orientací a nevěděl jsem, jaký brawler momentálně jsem, proto tam je vždycky taková ta zelená šepička, která vás navede. A už jsem stačil chcípnout. No, ale Capture 50 z našeho týmu už dal góla, takže je to v pohodě. Mám načtenou super abilitku, kterou nevím, jestli použít takhle normálně nebo až s míčem. Použiju ji takhle normálně. Nevím, proč jsem ji zrušil. Proč, halo, cože? Zabijte toho prima, ne! On to stihl. Aspoň je to trošku zajímavý. Použiju super abilitku, nevím, jestli tím někoho trefím. Mám pocit, že jsem tím trefil prima. Čapnu míč, mám načtenou super abilitku. Oběhnu tohohle z toho El Prima, který na mě špatně skočil a nestihnu vystřelit míč, aby vyletěl do nepřátelské brány, no to je skvělý. Mortise a Franku, držte tady prosím, ať se sem nedostanou. Super abilitku mám nachystanou, kdyby náhodou. Frank je taky v pohodě brawler, protože jak můžete vidět, tak tady všechno zastavil. Tak sakra, míč se dostává k bráně, tu Primo, ale myslím si, že Mortise s tím nebude mít problém, bohužel nám tady teďka otevřeli přímý vstup k bráně, což není vůbec hezký, ale sundal jsem tady toho teďka hodně, si myslím. Čapnu míč a jdu s ním pryč. Doufám, že Frank mě tady. Tara i splash damage, to bylo docela kritický. Ojojojojojojo, to je zlý, zastavil jsem to. No, první hra po několika měsících nedopadla úplně nejlíp. Vezmu si Penny, dámy a pánové, protože se mi líbilo, jakou roli měla v téhle hře. Líbilo se mi, jak tam byla ta tureta, která do všeho šila každou možnou chvilku. Třeba zjistím, že je to jedna z nejlepších brawlerek pro tenhle ten event. Nevím, proč říkám furt event, je to game mode, nebo je to event?
jak tomu říkat? Říkat tomu event nebo game mod? Ono je právě super, že tady jsou ty broleři často naskupení vedle sebe. Víte, co udělá Penny, když trefí jednoho člověka a za ním stojí člověk druhý, že jo? Tak přesně to se stane. Myslím si, že jsem se teďka dost dobře podílel na tohle s tom gólu. Myslím si, že jsem tady docela dobře asistoval teďka, jsem na to dost pyšnej. Oni zase všichni přijdou na jedno místo, takže je prostě a jednoduše odstřílím. Kluci mi sem poslali míč, za to jim chci poděkovat. Co ten Dynamike? Můžu? Samozřejmě, že můžu. Skornul jsem, dal jsem druhý gól, což znamená výhru a hra je za náma. Trvalo to možná ani ne minutku, 8 pohárků do plusu. Tahle hra se mi hodně líbila. Jdeme do hry další. Lidi, já mám dneska fakt nějakou anketovou náladu, protože se vás furt tam na nějaký otázky, vy mi furt odpovídáte, ale zajímá mě jedna poslední věc. Jaký herní mod máte úplně nejradši? Máte rádi Showdown, nebo Siege, nebo Brawl Ball? Nebo máte rádi Haste? Zahlasujte mi tady prosím nahoře. Čistě proto, abych věděl, protože mě fakt zajímá, jaký game mod je nejoblíbenější hned po... To já jsem nenasadil tu retu předtím, proč? Protože, tak ten Karol mě docela zničil. A teďka, jak jsem kecel, jak jsem se fakt nesoustředil. Protože já vlastně vůbec nevím, jaký event nebo game mod je nejoblíbenější hned po showdownu. A fakt mě to zajímá. Čapnu míč, Rouzo, pojď mě hlídat. A třeba to dopracujeme až k bráně. Já jdu teda hodně zprava, doufám, že... No, by mi našla pryč, tak já ten míč střelím úplně do háje. A ještě tady někoho zabiju. Zabil jsem tam Mortise, to je fajn. A myslím, že to byla nejlepší věc, kterou jsem v tu chvíli mohl udělat, prostě odhodit míč úplně někam do pryč a ještě tam někoho zabít. Máme tady Kaju, kterého jsem zabil, čerstvě předtím nestihl použít superabilitku. Já mám superabilitku načtenou a zkusím to prostřelit. Ani se superabilitku se to nepovedlo, protože borci tam stáli a nenechali mě. Takže bohužel, každopádně Bibina je mrtvá, Morty se dostává taky zabrat. A co já bych fakt potřeboval, nebo co by náš tým fakt potřeboval je, aby tady ta díra, aby prostě tady vznikla díra u té brány, aby se tam prostě dalo líp střílet. Ono je hrozně těžký teďka něco trefit nebo něco udělat. Každopádně, Bibinu jsem zabil. Oh shit. Ok, poslední 27 vteřin do konce. Jsem byl já u toho, nebo ne? Já nevím, co se tam stalo, každopádně dali nám góla a to je hodně špatný. Borci, pojďte mě krejte, já tady oběhnu. Doufám, že to zvládnu oběhnout. Samozřejmě nezvládnu, když proti mě jde celý tým, že jo, ale chtěl jsem to zkusit. A tohle to znamená další prohru pro nás. Víte co? Já si zkusím vzít Mortise. Já si ho fakt zkusím vzít, protože on samozřejmě má tu šílenou výhodu v tom, že má ten rychlej swing, že ten vlastně jeho útok je zároveň i rychlej pohyb a možná to bude klíčový bod k tomu, abych s ním něco dokázal v tomhle tom game modu. Myslím si, otevřeme jeden Brawl Box a jeden Big Box. Z Brawl Boxu padlo 8 gemů. To je skoro jako jackpot v Brawl Boxu, by the way. To je úplně skvělý. Za to moc děkuju Supercellovým bohům. A v Big Boxu se nenachází absolutně nic zajímavého. Tak super. Dáme si poslední hru Brawl Ballu a potom zkusím ještě nějaký jiný event, který tam bude. Pokud je to Jam Grab, který jsem mimochodem zapomněl zmínit, když jsem se bavil o aketách, tak to asi nebude Jam Grab. Já nesnáším Jam Grab, ok? K smrti nenávidím Jam Grab. Je to strašně nudný. Sorry, jestli jsou mezi váma zastánci Jam Grabu, ale já to opravdu nejsem. Já Jam Grab úplně nenávidím. Teď jsem zabil právě dva lidi. To se mi nepovedlo, ale mám načtenou super abilitku. Zabil jsem tam dva lidi. Jedním swingem, to se mi snad nikdy nepovedlo s Mortisem, to je úplně hustý. A já si myslím, že máme hroznou výhodu, já nevím, proč tam ten gól ještě pořád není. Wow, bože, netopíry, vyhýluju se, seberte někdo ten míč, míč už je pryč, dobrý, super. A teď se někdo postarejte o tu Taru, Brock to zvládl od nás. Yes, zničil se tady ten prostřední pruh, který je strašně klíčový k tomu, aby se dal prostě nějaký gól. To je úplná bomba, že se jim to povedlo. Zkusil to odrazem, nepovedlo se mu to, ale stále je skóre 0-0. Já vím, že tady čeká, není vůbec nenápadný. Jako, to, proč to udělal, týpeček? Tak, vyhýloval jsem se, umřel jsem, taky dobrý. A Brokovi jsem teďka udal úplně perfektní nahrávku, což jsem fakt nechtěl. Crazy Ogi! Dal góla. Crazy Ogi, to si ze mě děláte srandu. Tak tomu nedaruju. Já jsem se rozhodl, že to celý zachráním. Pryč s tím, já to ještě vyhraju. Já jsem to mohl vyhrát, Broku, dej to! Dej tam toho góla, to si děláš srandu, že to bylo těsně předtím. Na tohle už nemám nervy, já jsem hrál myslím, že 4 hry a 3 z toho jsem prohrál. A to fakt není hezký. Chci teda zkusit ještě jeden game mod. Hele, ale oni tomu fakt říkají event. Choose event, tady píšou nahoře. OK. Jam Grab rozhodně nechci, Brawl Ball jsme hráli, Showdown známe, zbývá Bounty. Jako Bounty jsem nehrál asi tak stejně dlouho jako Brawl Ball, ale pamatuju si jednu věc, a to tu, že Piper je absolutně nejlepší brawlerka.
bounty eventu. Protože prostě to je taková ta borka, která stojí vzadu, snipí a jenom sbírá hvězdičky. To je vlastně všechno, co ona dělá. A když se někdo přiblíží, použije super abilitku, odletí zase někam dozadu za týmem a má prostě vystarán. Důležitý je s ní taky něco trefit. To jako to je fajn, no, když něco trefíte. Aha, zatím jsem půlku mysnul, půlku věcí. Dobrý, vyhilujem. Brok sem střílí furt naslepo. Toho tyka. Počkat. Teď jsem tam hitnul Penny. Broka, ne Broka, tyka jsem krásně hitnul. Škoda, že jsem ho nezabil. Proč má náš tým 4 hvězdy a jejich tým 9? Proboha, proč je to zase tak moc dodrbaný? Hej, ono se jakoby vůbec nic neděje tady od nás. Co to je za hru? Teď jsem se tady všemu vyhnul, ale já nemám ještě ani jeden kill. Možná, že já jsem ta chyba v tom týmu, no. Už jsem na to přišel. Ale jakoby vyhybám se luxusně, ještě jsem ani neprohrál. Máme nějaký kill. Hezky, hodně hezky, hodně hezky. Já je musím nějak oběhnout, nebo já nevím, co dělám špatně prostě. Proč nemůžu trefit tu Penny? To je jako zakázaný, nebo co to má být? Proč prohráváme prostě o tolik bodů? Tak ten tyk, kolik tam toho má? Chcípni. 12-22? 16? 20? To si dělá 20-25. Ten konec jsme skoro dohnali, ale pořád je to prohra úplně, jakoby dá se říct, na plný čáře. To bylo strašný. Děkuju svýmu naprosto příšernému týmu za ještě příšernější hru. Alespoň vím, že si to zase dlouho nezahraju. To je ode mě všechno. Já doufám, že se vám dnešní video líbilo. Pokud jo, nezapomeňte ho pozitivně ohodnotit v podobě lajku, můžete mi přihlásit odběr, můžete si zakoupit můj merch, můžete mi dát follow na Instagramu a já se na vás těším zase u dalšího videa, chci to mít rychle za sebou, to rozloučení. Mějte se krásně a ahoj.